Hosta tohoto dílu mého rybářského podcastu nemusím dlouze představovat. Je to muž, jehož je těžké přehlednout i přeslechnout a zná ho v Čechách asi každý. Je to známý bavič, tanečník a dokonce jsem se dozvěděl i bývalý fotbalista. A je to samozřejmě i rybář. Dobrý den, tady je Jakub Hladký a vítám vás u poslechu rybářského podcastu Rybo.cz. Sponzorem podcastu je Brillo Team, výrobce webů a poskytovatel služeb výkonnostního marketingu pro e-shopy. Aktuálně se nacházím na palubě houseboatu a proti mně sedí vzácný host, Richard Genzer. Dobrý den. Dobrý den, zdravím. Petrův zdar. Každému, koho zde zodpovídám, pokládám na začátek několik zahřívacích otázek. Jasně. A i tobě položím. Co tě fascinuje na rybařině a proč chytáš ryby? A to je zvláštní. Protože já jsem ryby chytal asi jako každý, jako malý kluk. Že jo, klasicky nahřát špendlík, honout, vlasec, tohleto. A pak samozřejmě už člověk šel na školu a tohle, tak to nechal být. Ale to je zajímavé, že já jsem začal rybařit, nebo jsem se vrátil k vodě, když jsem se málem utopil. No, mě vytáhli z vody, takový jsem takový jako polomrtvej. A tak se mi začala ta voda líbit, tak jsem si pořídil. Jsem na vodě, rybařím, mám loď a tak jsem se k té vodě nějak vrátil, nebo spíš jako poděkovat, že si mě nevzala. Tak takhle jsem začal rybařit, což je jako strašně zvláštní, že každý by spíš od té vody utíkal a bál se jí, že jo, jako nějak to. A mě to k ní jako strašně táhlo, nebo mě to k ní vrátilo tady ten jako nepříjemný okamžik. Tak proto jsem jako nějak začal rybařit. No a taky si myslím, že už jako na to mám věk, na to rybaření, takže už je jako 54, takže bych si měl vybrat, jestli golf nebo rybaření. A nejsem idiot, tak jsem začal rybařit. samozřejmě lepší. A v jakém to bylo věku? Je to asi, člověče, je to nedávno. Je to tak 4 roky. Vážně? Je to tak 4 roky. Je to tak... Já myslel, že to bude... Ne, je to 4-5 let. To se mi stalo dřív, tam to je asi 7 let, ale před 5 lety ještě mám kamarády, o kterých jsem to ani nevěděl, že rybaři. Mm-hmm. Protože s nima sedíte nějak na pivu, nějak s nima, že jo, komunikujete všechno a k tomu nějak nedojde, že jo. Jako nějak. Mm-hmm. A jenom jsem zjistil, kolik lidí rybaří. Jako fakt, kolik lidí rybaří. Což je zvláštní, a tak se z nich vypadlo, že jezdí i do Norska takovýhle věci, a což mě dřív jako vůbec neto, takže jako už máme svůj Instagram a tam si posíláme jako úlovky. A mám teda kamaráda, který už rok neposlal žádnou fotku, takže bych ho chtěl pozdravit. Nazdar Borisy, snad letos něco chytneš. Jaké je tvůj domácí a jaké je tvůj nejoblíbenější revír? Já to mám tak, že my třeba, když jezdíme s partičkou po republice, protože my jezdíme s partičkou jako po divadlech, tak já si vždycky hodím prut do auta. Mm-hmm. A když ráno vstanu, nebo když jsme v nějakém městě, v Zeclavě, nebo tohleto, tak se ráno jako vstanu, najdu si nějaký rybník, protože mám celosvazový papíry, najdu si nějaký rybník, nebo si najdu i soukromej, když si chci teda jako, když tam nechci jenom sedět, tak si soukromej. Jdu tam a tam třeba od 8 do 4 chytám, pak se vrátím na hotel a pak večer mám představení, takže oblíbený revír jako nemám, já spíš jako poznávám jako celou republiku. Tak jezdíme rádi na Orlík, na Rejzíkov, tam máme kamaráda, co tam má chaty, má to pro rybáře opravdu jako ráj. Fakt je to tam dobrý, a tak tady jezdíme tam. A jinak jezdíme tady často na Mělník, na Barabu, na jezera, a jinak jako kam přijdu, kde vidím vodu teda, tak to tam hodím, no. A je nějaký místečko, já ho nechci prozradit, abys tam neměl fronty, ne, to je ale... Já chodím, tady i v Praze jsem našel, i v Praze je rybník, no, jako soukromý. Jmenuje se Vrah a musím říct, že tam taky občas zajdu, protože je to prostě, je to v Praze, já jsem si to našel někde na stránkách, jsem tam přijel, taky příjemný správce tam je, a ten rybník se jmenuje Vrah. A tam nevím, proč se to jmenuje Vrah, nechci tam nic vytáhnout za takovýho za nohu, že bych vytáhl. A ryby tam mají, takže takhle v Praze, tak takhle jezdím tady. Jinak samozřejmě, když jdu tak Slapy a takhle, tak klasické věci, ale nějak jako oblíbený, že bych tam jako jezdil každý den, a tak to jako to jasný, nemám. Spíš jako jsem takový rybářský cestovatel. Než jsme zapnuli mikrofon, ukazoval jsi mi tady přívlačový prut a navijáky. A teďko jsi mluvil o rybníčcích. Jsi spíš vláčkař nebo bobkař? Já jsem feedras. Feedras. Já mám rád feeder.
Já jsem na feeder přišel úplně jako zvláštně, protože první jsem si koupil kaprový pruty a tohle. A pak jsem se začal dívat na různý videa a tohle a na Maťáka, že jo, a na tyhle ty namrka a takovýhle věci. A tam jako, že jo, tam se věnovali feedu. Tak jsem říkal, hele, to je jako asi, to je asi dobrý. Tak jsem si koupil jeden feederový prut, druhý, třetí, čtvrtý. A feedrazím, no. A myslel jsem si, že jako, že feed, že to vemu, že nepotřebuju splávek nebo nějakýho policajta, že nepotřebuju nic, že jsem jenom prut a půjdu a ono to tak není. Já jsem mu prut, dva kýble, tašku, prostě strašně věcí mám, jako. A to má asi každý, jo. Rybařina je o tom, že jenom člověk tahá věci. A já jsem si šel koupit tašku a ten pán mi v tom krámě říká, pane Genzer, vemte si menší. Já říkám, proč jako menší? Vejde se vám tam méně věcí, bude to lehčí. Mm. Když si koupíte velkou, tak ji naplníte. Mm. A budete tam mít takový krámy, tyve, že ani nepotřebujete. Že? Je to tak. Takže takhle to je. Že je čím větší taška, tím víc krámů. A to jsem si dokonce koupil i křesílko s kolečkem. Tyva. Tam dáte kolečko a máte to jako vozej, na to naházíte a někam jako jedete. Že? Takže takhle to je. Takže já spíš feedrazím, protože mě jako kamarádi chytají, na to tam hodí a půl dne to tam jako nechají. Je to jako, no jasně, já, nebo tam na slunce. 3 kila žížel, vůbec to ani nevejde na ten hák. A já mám radši jako ten feeder, že to jako házím a samozřejmě ty ryby jsou menší, že jo, tím způsobem, ale házím a míchám si nějaký žrádlo a jako mě ten feeder jako baví hodně. No. A teď jsem ale našel, což jsem začal jsem se ke splávku. Jo. A to je paráda. No to je totiž tady to stý. Tady já si tady stoupnu takhle, já si stoupnu na loď, mám spláveček, štvehonky a jenom hup pod nohama. A takhle a koukám a ten splávek má fakt něco do sebe. Takže nějaký pípáky, zve to, teď ta ryba se sama sekne, ono to s tím prutem cukne, co to je za rybaření tohle. Tak se, já to tak dělám, no. No jasně, ale to tam hodí, tam u toho ani jako seděj, kecej, pak to dělá píp, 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 ještě tam má takovou pružinu, že mu to ten prut zvedne, takže to ještě tu rybu sekne. No tak to už je opravdu, no jasně, to už je opravdu jako, já to řeknu, prostě kokotina, to přeci už jako je divný, ne? Na to má člověk ten splávek, je, že když to udělá dolů, nahoru a už tam tady ryba není. Jo, jasně, jo. Že máme jako, je to 50 na 50. No, ty samoseky jsou u nás zakázané. Já vím, no jasně, no, ale to je jako strašitelný, já to viděl taky někde na videu, já nevím, to bude pravda, to je z Číny nebo Číny, něco, no. Že jo. Takže to s tou tam pružinou, je, s tou taková pružinou, ta jako co jo, to je, jako? Ta šílenost, no. To je strašný přeci. Kolik zapíšeš docházek? Ale já takhle docházky píšu, jo, docházky píšu, já jsem tomu na rok nedal úlovku, jako moc nebylo letos, ale jestli jdu dvakrát za měsíc. Jo, to jsem čekal i míň teda. No, dvakrát za měsíc, chodím programu. S makama, no, a jinak si to beru sebou, že jak jsem říkal, po té republice, jo, takže tak jako dvakrát za měsíc, no, protože mě volají kamarádi, že jo, my jsme si udělali, jako máme, jsme jako víci kamarádi a vždycky volají a říkají, prosím tě, dneska je úterý, čtvrtek jedem, jo. Já říkám, dobrý kuci, v kolik se jede? V 6? No tak to nic, já jedu na 10, jo. Takže já přijdu na 10, chytnu si na ten feeder těch 7-8 ryb a oni nemají nic a zase jedeme domů. Takže takhle nějak, no. Ale samozřejmě, když jsem někde na dovolení, dokonce byl na Slapech, nebo jsme na tom Orlíku, tak tam jako vysedáváme, že jo. Jasně. Třeba 5 dní celý dny, že jo. Jasně, že jo. Předpokládám, že tě, kde se hneš, tak tě lidi poznávají. Tak no samozřejmě to i u vody. Hrnou se k tobě rybáři, když si někdo u vody. Ale to snad bylo, v té Břeclavi, proto mě to napadlo. Jo. Já jsem si tam sedl. A tam byl, že to klasický jako ten OneMobil, že tam maringotka, kde je ten zprávce toho rybníka, že to patří nějakému majiteli. Ano. Tak na mě kouká, říká, pan Genzer, co? Říkám, no. Chceš zachytat? No jasně, zachytejte si. Jsem mu zaplatil, já nevím, kolik za ten den, 200. A jdu si sednout. Sednu si k té vodě. A teď se takhle podívám. A frajer, vole, si má židli v ruce, vole, si sednul ke mně, jo. A já říkal, Ježišmarja, vole, vykon to. A znáte se s Gotem, vole, a co Bohdelka, vole, a znáte se s Kornem, vole, a co vy, a co vychám. Takže já tam se, ať se komu odpovídám, jo, je to taky rybář, tak mu odpovídám. On se sebral tu židličku, asi po 2 hodinách, kdy já tam chtěl mít klid, no, ještě jsem si říkal, já si ještě jako, že si třeba bliknu, nebo prostě hezký den. On odešel asi po 2 hodinách a říkám, takhle je klid. A vrací se zpátky a má v ruce talíř. Já si říkám, tak mi nese oběd, to je hodný. Přišel ke mně s tím talířem a říká, já se jako neobědvám a mám pro vás překvapení, pane Genza. Říkám, je to z té hodně, jak mi dá asi nějaký dárek, pytel, nějaký kukuřice, nebo odešel.
Ale za 2 hodiny, vole, vidím, k tomu rybníku se blížilo 7 aut, vole. Přijeli jeho příbuzný, vole. Jestli se všichni, vole, vzali děti ze školy, ty vole, jestli se můžeme vyfotit, vole. Já jsem se s každým fotil, vole. U té vody, vole. A teď ten pán říká, je, teď to byl hezký záběr, teď vám brala. Já říkám, tak proč mi to, kurva, se tady s váma fotím, ty vole. A nemám čas ani na ryby, takže jsem se odfotil s nima, s každým. Ještě já, ne, tady jsem mrkla. Takže jsem se tam fotil s nima asi 1.5 hodiny. Oni odjeli, já to zbalil, šel jsem na hotel, už jsem na to neměl vůbec jako na rybaření šanci. Takže proto jsem si vzpomněl možná na tuhle tu historku. Takže takhle to bylo, jinak mi to nevadí, já jsem slušný, já se s lidma s tím nemám problém, já se s nima jako vyfotím, jako to nemám problém, ale když přijede 7 aut, ty vole, a já jsem na rybách a chci mít klid, mi to přijde fakt jako úchylná věc. No, proto se právě na to ptám, no, jasně, protože je mi jasný, že taková situace musela nastat. No, možná proto chytám ryby, ty, že mě nepoznají. Jo, jako kapucu, kšiltovku, no, jasně, tmavý brejle. No, ale je to tak jako, tak já, jak jsem jako velký nějaký a tohle, tak jako nějaký jsou ty roušky a mám roušku čepici a zajímá si ty vlasy možná taky, jak tak taky jdu, no vidím, pane Genze, říkám, ježiš, ty, jak jste mě poznal, no vidím vás, ne, já říkám, to přeci není možné, ale máte přec křik tvoje kšiltovku. Seš natolik známá natolik, osobnost, no to ne, že... jsem věkým maskovaný, já jsem říkal, no ty, to ten Jackson, ten nevylejzal z baráku, přece. Že se otrávil, přeci ne, ty, no jo. A to jsem, jak se říká, to jsem jako hovnou cesty, že jo, jako takhle tam se jdu do Drážďan, tam mě nikdo nezná, pokud teda kromě Čechů a co tam nenakupují. Ale když někdo fakt jako takhle, jsme se o tom tuhle bavili, že fakt jako jít někam, jako, ty jste jako Tom Cruise třeba, jako, to nejde jako. Nejde, to asi nejde. Ne, no. Tak asi tam jako možná v tom Los Angeles, že tam se jako všichni znají, že už na ně prděj, to nevím, ale je to teda zvláštní, jo. Je to zvláštní. Takže já jsem se chtěl původně zeptat, jestli musíš jako známá osobnost někam utíkat s těma rybama. Jako si, jako jo, za rybama prostě, aby no, byl klid. Tak to jako. Takže to dobrý. Ne, no. Jasně. A jak bys charakterizoval svoji rybářskou výbavu? Máš jako něco obyčejného? Jako některý prostě ultras se neobejdou bez toho nejlepšího? Hele, já jsem uchylák, jo. Já mám střed. Jo, já mám Shimano. Mám nějaký takový jako lepší střed si beru, jo, jako zase nejsem jako úplně úchyl, abych si koupil prut za 30 000 a tohleto, jo. Takže já mám jako střed. Já jsem na tyhle věci úchylný, jo, já mám prut a když má na konci červený proužek, tak musím mít tohle i navíjak s červeným proužkem, jo. Takže takovouhle úchylku jako mám, jo. A jinak v podstatě jako i lepší střed jako mám. Ani to nějak jako neřeším. Já mám kamaráda, co má rybářské potřeby. A tam to vždycky, musí zlo. No a tam vždycky přijdu a jenom, že ho jdu pozdravit, jestli s ním dám kafe. No a neodešel jsem tam, jo, jednou jsem odešel, byl jsem v tom za 400, to bylo nejmín, že jo. Protože člověk jako má kafe, se tam projde, jakom kecá, říká, hele, tam je to přišlo nový, podívej se na to. Takže to znají v každý rybář, že? Já se jenom tady podívám, já nic kupovat nebudu. Jasně. A aspoň odejdu záčkama, nebo s něčím, co vím, že mám, ale aspoň odejdu záčkama. Takže od něj si nechám poradit, takže mám takový lepší střed, no, jako by se dalo říct. Ale jako nic jako takhle ono se chytne i na větev, že jo, jako ryba, když to člověk má v rukou, že jo, a když tam sedím s vercajkem a vidím tam starého pána, který má ještě naviják rex, a nějaký bambusák, a chytá to na rohlíku, ale já tam vymýšlím nějaký, dávám tam nějaký příchodě, on to chytá na rohlík a tahá jednu rybu za druhou, tak bych ho tím prutem vzal, tebe, takže chci mít lepší střed, abych si nezlomil to nejlepší od něj. Já mám vlastně kamaráda, který by asi před rokem přesně vyprávěl, že si šel koupit peján a stalo ho to 4 000, no, jasně, jo? No jasně, ale oni to vědí, oni to prostě vědí. On řekne, pojď, stav se za mnou, já říkám, nejdu za tebou, ne, dej si jenom kafe. A už to, už slyším, jak ta kasa dělá cink, cink, cink. A to máme všichni stejně. Znáš to rybářský pořekadlo, až umřu, bojím se, že manželka mou rybářskou výbavu prodá za cenu, kterou jsem jí řekl, že jsem jí koupil. Tak to je dobrý, jak to neznám. Zatajil si doma někdy něco. No jasně, no je, tak jako to přeci, to je jedno, když přijdu a ty konte na vijách, stojí 3 000, tak jako, takhle, tak přijde, když mě v tom podporuje, ona je ráda, jo. Ona je fakt jako ráda. Že mě něco baví a že něco mám, protože jinak kontena ne, ale když je práce a takovýhle věci a malinko ne, tak ona je fakt ráda, jo, a tak mě v tom podporuje, takže to jako nezahle, a to je ten vtip je dobrý, to se mi líbí. Já to kolovalo na Facebooku. To je výborný. Tyhle, že nechci, aby to prodal za kolik jsem jí řekl, to je fakt dobrý. Ne, za to, já to mám, jak mě v tom podporuje, tak je to v podstatě jako jedno. Jasně. Utak si někdy na ryby?
Odněkať. Před prací, před natáčením, před lidma. Ale takhle to mám, takhle myslím to je. Myslím takový to, jako, že ne, nikomu jsem neřekl a jsem na ryba. Tohle to ne, tohle to ne. A vyprávěl mi Aleš Hába historku. Aha. Vyprávěl mi Aleš Hába. To je taky rybář. Taky rybář. Vyprávěl mi historku, že prostě nějakové toho měl plný zuby a byl prostě jako opravdu jako nějak nasraný na všechno. Jo. Tak se sebral, říkám, jaká jedu na ryby. Bo. A vyrazil na ryby. No a seděl a přijel někam k Plzni, kam jezdí a tohleto. Teď si vyndal to křesílko, ale k seci, tyhle, vzal si flašku, tohle, říkal si ve starosti, tohle, hub. A volá manželka a říká, halo, no, jsi na rybách? No. Aha, a proč máš pruty v garáži? Jsi zapomněl pruty, že jak byl nasraný. Já jsem nevzal pruty, ale nevěděl to, že si venku jenom set, vole, u rybníka a nevytáhl to, že jo, jenom si vzal křesílko. Tak říkal, aha, tak se vrátil pro pruty, tak to by říkal takovou historku. Ale jako, tak proto to je, jako já to fakt mám rád a oni říkají vždycky, tak, nebo co, kdo nechytá ty ryby, co na tom jako je, a já říkám, já koukám na vodu. A on říká, že to furt stejný, říkám, není to stejný. To vůbec ne. Je to jiný, jako, a koukám na vodu a... A tak jako čučím a nedělám jako nic a jako já jsem se nikdy nepředzel, ale tady to mě jako baví, jako koukat a nedělat nic, to je jako je to super. Věc a jako koukám a jako už prut mi padá z vidličky, tyvo, já jsem furt ještě někde ve snách, říkám to sakra, takže jako fakt jako útěk, ano ne, útěk jako takhle, ale útěk od věcí určitě, ale to myslím, že to má každý rybář, že se sebere a jde si jasně. Odpočinout sám pro sebe a uklid v hlavě. No jasně, člověk je tam za sebe a nic mu nepomůže, aby tu rybu chytil, může jenom on, že jo, je to takový jako tenis, teda, jako taky si tam za všechno člověk může sám, i když má jako protivník, ale samozřejmě fotbal to něco jiného, já to tady zkazím, no tak frajer kamarád to udělá za mě, že jo, nebo tohle ty věci, ale to rybaření jako je fakt, že tam je člověk sám za sebe a je to jako tenis. Na tom fotbale to může taky za tebe někdo odběhat. No jasně, to říkám, no, to říkám, že tam jako někdo furt je ještě vzadu, ale tady je člověk sám, no. Hmm. Mně se občas stane, že když ke mně někdo sedne do auta, tak okamžitě nasaje a pozná, že je v rybářském autě. Tak, jak je to tak u tebe? Pozor, tak to já na to. Já mám kamaráda, právě ten třetí kamarád. To je bohatý člověk tohleto. A on má auto, který bych si vždycky psal. Měl Mercedes AGčko, takový to hnusný, hranatý Jeep Mercedes. Prostě auto na první pohled odporný a to. A on je kuzák, rybář a má dva psy. Klupatý hodně. No jasně, a tady to auto, tady ten, že strašně tady ho nikdy mít nebudu, ale je to takový nějaký. Tak já říkám, ježiš, ty máš to, já můžu se podívat, tak otevřu to auto a tam popel, vajgl, koule, mrtvý červy, srst v tomhletom autě, jo. Jasně, jo. Srst od psů, všechno to tam smrdí, vole, tím podběrákem, že jo. A říkám, ty vole, to je takovýhle auto, a tak říkám, je to auto, ne, asi mezi na ryby, vole. Spotřeba. No jasně, spotřeba. Takže taky, že já to nemám v autě, ale vím, jak auto rybáře jako vypadá, jo. To fakt jako vím, jak vypadá, ale jako když jede na člověk na ryby, a začne pršet a začne to jako rychle, nebo už končí, jede domů a začne to rychle balit, no tak vždycky někde něco jako... No jo, jasně, no. Jako je nejhorší, je, když se nedovřou červy. Yes, aby... To je, já to měl na lodi, ne, já si chytám, pak mi někdo zavolal, já si telefonát, dal jsem si pivo, a teď on telefonát trval 20 minut. A teď se podívám na tu loď, oni ty bestie malý, teď nemají nohy, a ty byli všude, já říkám, no ty, všude rozlezlý, ale během vteřiny. Já říkám, ty veď nemají nohy, jak to stihli? No. To je fakt jako to nezavřený červy. No pak žížali, že člověk zapomene v kufru, ty vole, že jo. Mě takhle doma se ty mouchy vylíhly jednou. O? Jo. A taky to není nic to moc. To mi neříkej tohle. Ty černý masažky. No to mi neříkej. Jak se no, pokoji. To mi neříkej tohle. Jsem nějak zapomněl v tašce. My jsme jednou s Michalem Suchánkem, byl takový film Rychlý Stripes, a jak nemám rád mouchy, tak jsme tam dabovali mouchy, že jo. To byl kreslený film, nebo ty mouchy byly kreslený. A volal jsem mouchy a já mouchy nemám rád. Protože tě budějí. Jo, jo, otravujou. Protože tě budějí, sedají tyhle na věci, na které nemají, tyhle nemejou si ruce. Je to takový divný, nevím, divný, nevím. Takže máš doma mouchy, tak to je super. To já to musím dát u lednice rychle teda volat. No.
A i tam se mu něj rozutéct. Taky jsem už viděl pěkný fotky. Jasný, to je jasný. Ale ty musím říct, že ty červy, to je opravdu teda nic. Oni jsou taky odporný. Odporný, je to rychlý, jsou rychlí a je to fakt jako divný. Ale kdyby na to berou. Jo to. Do 15. ledna se měla vrátit povolenka. Stihnul jsi nebo prosím tě, to mám to vrácený, jo. To vůbec. Já mám totiž kamaráda, to jsou, jak jsme teď tři, tak my se takhle hlídáme. A ten volá, říká, prosím tě, je 1. ledna, potřebuji papíry, musíme to vrátit, musíme odevzdat. A nový a tohle. Říkám, jasně, jasně. A volá, nemám ještě ty papíry. Říkám, když jsme volali před 2 hodinama. Hele, potřebuju je, jsme rybáři, všechno musí být v cajku. Já říkám, OK, tak jsem mu jet a už mám odevzdaný. Teď bych se nějak měl pro ně nějak zase jít. Takže odevzdáno mám. Stále si v rybářském podcastu Rybo.cz povídám s Richardem Genzerem. Teď mě budou zajímat otázky. Je nějaká ryba, kterou si chytil a vyloženě ti utkvěla? Nemusí to být největší, ale nějaká spojená s nějakým příběhem nebo něco takového. Ale je to asi amur. Jsem chytil, právě tam na tom jsem chytil amura, 68. Já ty ryby pouštím, že jo? Protože já ji nezabiju. Mm-hmm. Já ji nezabiju rybu. Ty mi bereš otázky, co já tady mám připravený. Protože takhle, když mi vedle někdo jako veme klackem, OK, jak já si jemu vykuchám, s tím už problém nemám, ale nezabiju jí, jo. Když jsem byl malý kluk, tak to bylo asi jinak, že jsme si to dělali na ohni, tohle, ale nevím, jak to takhle mám. No a to byl amur. A oni říkají, ještě jsme byli na rybách a já mám takový přenosný grill a měl jsem tam ještě grill a dělali jsme si tam muž, říká, ty vole, máme rybu. Velký krásný amur, tak si ho uděláme a tohle. Říkám, ne, ten pojede zpátky. No počkej, ty jsi nějaký sluníčkář nebo co? Ty děláš u Greenpeace nebo co? Říkám, ne, ten pojede zpátky. No a já jsem, protože tam byl blbej břeh, tak já jsem ho se s ním vyfotil a dávám ho zpátky, ale nemohl jsem ho tam rozdejchat. Nemohl jsem ho, jo, tam, z blbej břeh a vypadl mi tam. No a teď plul, řekl, a šel jako malinko na břicho. A oni říkají, vidíš to, tak mi ho nemůžeme. Takže oni hned zpětka, že ho chytnou, že ho vytáhnou jako zpátky. No a naštěstí, jako jeden příběh není žádný vtipný asi to. A naštěstí on se pak chyt, otočil se a plaval pryč. Takže to je jako jediný příběh, co jsem ti asi vzal otázku s tím. Ale... A pak, co mi utkvělo teda, co jsem byl, co mě teda bavilo hodně, jsem byl na dírkách. Jo, to jsem v životě nebyl. Byl jsem na dírkách a to bylo teda zajímavý. Fakt jako zajímavý, že tam bylo někde u Lázní Bohda, než nevím, ten rybník, fakt nevím. Ale a to byl rybník a tam byl, nebo tak nějaký, a byly tam struzy, jo. A nějaký soukromý, a tak tam, jak jsme to, jak jsme tam vyvrtli, říkám, kde, jak tam vyvrtli, tak bylo dírky, označený, že jo, takhle to. A ten let jako nebyl, já jsem takový posedat, tak to jako křupalo to, a, ale byl jako tlustel a křupalo to, já jsem posedat prostě. Já to taky nemám rád. Takže já to nemám rád prostě, jo. No a bylo zajímavé, tam, protože takhle byly party lidí, bylo tam třeba kolem, takových 6, my jsme tam byli 3, takový party to. A vždycky to je zajímavý to pozorovat, jo. Že ty ryby v té zimě fakt jezdily dokola v tom rybníku. Protože tamhle ta parta tahala ryby, za 3 minuty tahala tahle ta parta ryby, za 3 minuty tahle a říkáme, hele, už to jede k nám. A fakt to šlo, fakt to bylo vypozorovat. To bylo strašně zajímavý. Já nevím, jestli to byla náhoda, nebo jestli takhle já nejsem vyložený jako rybár, nějaký vodohospodář, nebo tady ten, co to ví. Ale to bylo opravdu zajímavý to pozorovat. Jo? Fakt jako, že ty chytali, takže tak máme volno, jak on to tady dáme. Jsme to vyredukovali na ten den. A to, fakt to bylo jako, že to, a ty dírky mě bavily, fakt to bylo to. Fakt to je dobrý. A jak dlouho tam vydržel? Hele, to celý den jsme tam byli. Celý den? No jasně, no od 8 asi, no než se... Tak se tam člověk nehybil? Než se smákalo, jo, se setí čura, tak se projde. Jo. Rozumíš, ale, a my jsme měli, ale musíš si vzít samozřejmě boty, no, protože to je jasný. A měli jsme termosky, že jo, s čajem, no zima je, no, zima jak v ruském filmu, ale... Ještě na tom ledu, jak seš, že jo. A teď tam už byly fréři, kteří si nesli kobereček, že jo. A tak víš, jsme takový gumový podložky, aby neměli nohy na tom ledu. A jo, víš, takovýhle fréři, no my jsme tam byli. Pokročili. No jasně, a my jsme tam byli jako jenom jako opravdu jako přijeli Pražáci, tyhle, že jo. Jako, tak jako. Takže jsme tam, a fakt to bylo teda zajímavý, musím říct. A tady to jsem vypozoroval, takže to mě jako hodně bavilo, no. To mě hodně bavilo. Mm. A tam jsem si teda odvez 3 pstruhy. Američany, duháky. Duháky, no, člověče, nějaký duháky, to by duháci to byly. No americký to jsou ty hnusný, ty co se nedají zrát, ne? Ty takový, ty, jak jsou všude nasadili bolševici, aby čistili rybníky, ne?
No to je... To je ten Sumec, počkej, já si to pletu. Sumec, to je ten americký, Sumec, ale Struhdoho je americký přece, to je taky Američan. Tak to já nevím, jo, tak to já nevím, to jsme řekli novinku. Takže tady to bylo zajímavé, jsem šel odvést ryby domů, byly čerstvější už nemůže být, takže to bylo jako, to bylo dobrý, no ale musel mi je fláknout kamarád, že? Protože já to jako nemůžu. Já třeba několikrát, já třeba rybu jsem schopnej klepnout, a, protože taky jich pár za rok nesu, každý na podzim chce, každý chce na podzim sandáta. No jasně, jasně. Ale nedokážu si představit, jak někdo takový ty, třeba dřív se to dělalo víc, ale jak někdo zabije dvoumetrový osunce. To je, to mi přijde. To by mě zajímalo, jak to jako vůbec dělá. To mi přijde jako, jako blbý, ty ryby by tam měly zůstat. Jo, jako no, ale že, jako, jak to vůbec dělají. No jasně, ale tyhle ty velký ryby by tam, no, by tam měly zůstat. To je jasná. Ale ty, když se, když už jsou... Prostě je to úcta k nějakému stáří. Když už se vyhli tyhle našim háčkům a všem po našim let. Po desítky let, no, tyhle, tak si prostě zaslouží nějakou úctu. To, že ti to veme blbej, hejle, blbej kaprve na následek, tady no, zblblej, vole, tak jako OK, ale tady ten jako, je to, je to vyčuraná ryba, takže by se zasloužila tam opravdu zůstat. Je to tak, je to tak. Hele, a máš nějakou rybu, kterou by si chtěl chytit? Nechyt jsem sandáta nikdy. Nikdy jsem nechyt sandáta. Orlík. Dobře, dobře. A nechyt jsem sandáta, člověče. Je to, jako taky to chvíli trvá samozřejmě, no, to je jasný, ale, to je jasný. Ale šance je tam tak no, ale nechyt jsem sandáta a to bych chtěl, to je to. Nebo teď vlastně David Havlíček, co, no, co točil, jak na ryby s Rudou Hrušinským. No, vím tady, no. S tím jsem točil můj úplně první podcast a ten tě to naučí úplně. No jasně, jako a já jsem ještě takový, jako jsem vláčkař, ale takový, jako, takový divnej. Jo, že to neumím jako moc jako. Jo, já všecko, no, hele, všecko mám nastudovaný. A? Mám vercajk a mám to nastudovaný. Ale tady byla prostě pozná, že máš blbou ruku, ty vole, jo. Protože já ještě tady, jak vidíš, tak já ještě hraju na bicí. Jo, jo, ty vidím, no. Takže hraju na bicí, takže ty ruce, vole, že kdybych měl šikovný ruce, tak hraju na kytaru. Vole. A protože nemám, tak mlátím do škopku, ty vole, jo. Takže to takhle je. A nechyt jsem sandáta. A že by mě zajímalo, to je furt vždycky debata. Vytáhnout sandáta, vole, pustit, nechat si, on stejně zemře, táhneš ho ze dna, víš co? To je záleží pro, z jaký hloubky. Ho, pro, no jasně, propíchnout ho někdo, že ho říká, taky já to vůbec slyšel. Nevím, jako věčná debata. No. No, věčná debata, v hospodě, jak sedíme přijde na ryby, tak tady to je věčná debata. Jo, jo. Je stejně jako háčky s protihrotem nebo ne. Je to, no, co já mám zkušenost s sandátem, a ten na tom orlíku jde většinou z nějaký hloubky, tak i když ho chceš pustit, tak on se staví na břicho a už víš, no jasně. Vidíš, že to nedá. No jasně, tak jako když máš někde... Nebo má oči... No jasně, no jasně, prostě, jasně, no jasně, no ten přetlak, ale to je věčná, věčný jako hádky. A jak on říká, musíš mu propíchnout tu, musíš ho odzdušnit, a říká, odvzdušnit. Prosím tě, jak co, pak to je ústřední topení, vole, bych ho odvzdušňoval, a kam ho mám píchnout, jako, a teď on telefony, že jak jsou chytý, tak se na to koukáme, teď on, jako, já říkám, vole, jsme v hospodě. Jsme starý, je nám všem přes 50, máme se bavit o nemocech, ty vole. A my tady čumíme, jak propíchnout jako sandáta. To je jako to. A potom samozřejmě háčky protihrot, neprotihrot. Ty říkaj, bez protihrotu, ty zase, že on mu jako že má víc děl, že mu může i vypadnout, že ho popíchá víckrát. A to taky jako věční debaty. Jo, to je někdo, právník to no jasně, a to je stejně jak vydrat kopita, že jo, podkově nebo ne. Někdo je tak, někdo je tak. Jsou to prostě dva tábory, jako celoživotně jako rajská a koprovka, tyhle, že jo. To má rád rajskou, nemá rád koprovku, tak to je dva tábory. Takže to jsou věční. A kdyby mi to někdo jako vysvětlil, tady to je jasný, že jo, ten sandát, jasný, ale jsou to jako jenom debaty, někdy ten sandát, OK, pojď, tak jako no, on jede, jasně. A ty háčky, tak kdyby mi to někdo jako vysvětlil jako logicky, víš, jako já to pochopil, tak jsem s tím jako v pořádku. A ono tam bude logika na obou dvou stranách. No, to je ono, no, ale to je ono, že ty nemáš, řekneš, ty seš blbej, takhle to není. Jasně. Říkám, ano, máš pravdu, tak pojď ty. No ano, máš pravdu. A jsem zase tam, kde jsem byl. No, samozřejmě. A moje půl hodina času, že jehož to rodiny poslouchám, jehož to rodiny poslouchám a nemám z toho výsledek. To je prostě přeci strašidelný. Je nějaký místo, kam by si chtěl jet na ryby a ještě jsi tam nebyl? Ale já se chystám už leta. Já se vždycky na to připravuju a pak do toho něco přijde. Pracovního nebo rodinného nebo takovýhle věci. Já se chystám, já bych chtěl někdy do Norska, tam už asi všichni rybáři byli, já jsem možná jediný rybář, který tam nebyl. No to asi jo, já tam byl. No jasně, a já jsem se tam chystal, já tam měl kamaráda.
už tam není. A měl tam krásný sruby a staral se o to, patřilo to nějakýmu tomu. A on se o to staral a říkal, já se vždycky na to chystám a to. Všichni tam byli, i kluci, co nerybaři, jeho kamarádi tam byli. Mají fotky s rybama, v životě nerybařili. Tam bych chtěl, no a pak samozřejmě někam na nějaký ostrovy, nějaký na moře, něco. Tak žralok, to já se ho bojím, tyve, od té doby, co jsem viděl film Čelisti, tyve, tak já se kupu jenom tam, kde je chlorovaná voda. A takže to, ale asi tak to Norské takové jako Mekka, tam všichni jezdí, vždycky se tam všichni chválí, jo. Tak tam bych asi chtěl, tam všichni byli, co mi teď, co vím, jak to poslouchají, jak se všichni smějou, no to je debilu, než nebyl v Norsku a Itálii. takže tam asi taková, tam jako nějak tak začít a pak to jako nějak rozvinout. Tyve. Já jsem slyšel u... Myslím, v podcastu u Míry Bosáka si byl. No. A tam ty si nějak říkal, já jsem samozřejmě teďko po tvým boku tady s tebou trávil teďko týden, abych se připravil na dnešní rozhovor. To je úplně jednoduchý. ale jestli se nepletu, tak se znáš s Kubou Wagnerem nějak kdy. Jasně. Lákal tě někdy na ryby někam do nějakých končin? Ale on mě nelákal. On je teďko v Kongu, co jestli se nepletu. On, takhle, jsme zase u toho. Jo, jsou dva tábory. Zase, někdo ho rád má a někdo ho rád nemá. Jasně, říkají, že tam má štáb, že mu to někdo tá. Ale to je mi jedno. Ale kdo se dostane do talk show v Americe? Jo? No, ale je to prostě nějaký úspěch. A myslím si, že to je jako nějaká závis. Ale ať to je, jak to je, tak to jako myslím dotáh nejdál. To každopádně. Jo? Dotáh to nejdál. A já ho znám odmala. Protože můj tchán a tchýně hráli u něj v kapele, u starého Wagnera. A oni přijeli na chalupu za náma a ten kluk, já nevím, kolik mu bylo, 4, 5, já fakt jako, nevím, malý dítě. A tady ten blondáček furt tady s tím nevinným ksichtíkem, tyhle, že jo. No a říkal, že jo, starým Wagnerovi, tátovi říkal, tati, tady by pojď na ryby. Říkám, tak já s ním půjdu. Tak jsem s ním šel na ryby, jo. Tam nějaký rybník, tam rybu snad naposledy viděli husiti, vole, opravdu nevím. A on fakt jako malej kluk a šel a říká, tady budou štiky. Ale rybník, kolem mě jezdil, léta se kolem jezdil. Ale on vzal nějakou kačenu, takový obrovský, to bylo jak jeho hlava, vole. Vzal to, jebnul to tam někam a vytáhl štiku. Jo. Za půl hodiny. Říkám, a to ještě to se nevědělo, co z něj bude. A já jsem to vracel, říkám, ale já se ho bojím, vole, to je jak šestý smysl, ty vole, ten furt chytá ryby, já se ho fakt jako bojím, jako, tak tady ho máte zpátky. Jo. A pak teprv po letech, že jo, jak to měl rád, a to tak se k tomu propracoval až jako tam, kde je. Jo. A myslím si, že to tak jako nejdál. A jak jsou takhle, zase jsou dva tábory. Jo, a samozřejmě tam myslím, že tam hraje nějakou věc, což my Češi jsme v tom dobrý, jako nějaká závis nebo tohle. Ale kdo se dostal k Leovi do rybaření? No jasně. No. Ale moje otázka směřovala tam, jestli teďko, protože no, se znáte, jestli tě táhnul, jestli tě lákal někam. Ale to ne, tam samozřejmě asi bych, já tak samozřejmě... Nemám takový přednosti, jako měla Bučková, že jo, aby si mě někam vzal, no to je jasný. Ale ne, to tu tatu taky znal, to je to v pohodě. Ale jako jel bych, tak samozřejmě je to o nějakých financích, OK. Teďkon si myslím, že on to má asi, že bych se mu tam asi spíš plet, ale zve mě furt na ten rybník tam na Sumce, má, myslím, ten Katlov, nebo jak to má. Tak tam mě jako... Vedle má ještě ten Sumce. No jasně. A tam vždycky se vidíme na For Fishing, že jo, nebo se někde vidíme na nějakých akcích. Tohle, a on si říká, ty jsi tady ještě nebyl, přijet. A říkám, jasně, přijedu. A pak vždycky se z toho jako nějak sejde. Já jsem se tam taky už moc rád podíval. Jo, takže teďkon samozřejmě bych tam jel rád, tyjo, jako, takže teďkon jako není práce a tohleto jel bych tam rád, ale vypadá to, že bych musel prodat auto. Takže už nemám prachy. Takže to bude možná takhle, ale jak říkám, no, je to dotáh to jako nejdál a vždycky říkám, hele, mluvte si dál, já ho znám. Takže já si po vodě jdu, aby ještě nevznikl mezi náma nějaký problém. Jasně. Jo, jako... takže tak nevím, jako já ho znám odmala, tak ho mám rád, že jo. Jako, tak je to jasný, jasně. No, ale ty lidi... Já na něm obdivuju to, jak on se věnuje té mládeži.
To je jasný. To je jasný. To je samozřejmě záslužná činnost, jo. A ty lidi taky za ním jako nějakým způsobem půjdou, nebo i ty mladí rybáři, nebo to jako znají. Pro ně to je samozřejmě jako nějaký vzor, což je divný mít v rybaření vzor. Chápu, že mám nějakou kapelu nebo nějakýho zpěváka nebo někoho věci, ale mít jako za vzor rybáře. Ale on to dokáže na člověka, ale, který dokáže být který dokáže být tím vzorem. Jo, a to je, myslím, věc jako záslužná pro to rybaření. Že? A to je prostě to, co taky lidi jako přehlížejí v tomhleto. Dobře, zase řeknou, teď mu tam platí a to, říkám, no dobře, ale jasně, no. Přeci... Ale nečumí u toho do počítače. Nečumí u toho do počítače, je tam, on jim to vysvětlí, nic dneska všechno v pohodě, že jo. A samozřejmě, že musí přeci to zaplatit. Přeci, když dítě bude chodit na zobcovou flétnu, tak budou taky platit ten kruže. No jasně, že jo. No. Když bude chodit tam, zase cpete prachy, váně, co to jako je, když tam jdou ty děti, dostanou tu svačinu, jsou tam celý den, jsou tam na nějakým, co já nevím, tomu příměstském táboře, nebo jak to, on to tam vysvětluje, tak to přeci není to zdarma. Přesně, přesně. Dostanou tam pití, jídlo, to stojí peníze, tohle, a nemyslím si, že by skončil ten příměstský tábor nebo tady ten, nějaký ten týdenní s dětma a že by frajer to vzal a napočítal tam 2 miliony a šel s tím do banky. To si jako opravdu jako nemyslím. To asi ne. No. To asi ne. Mě jako, já si to dokážu představit jako ten 10letý kluk, který tam spí ve opravdickým biváku na opravdickým rybářským láku. A u prutu mi radí Kuba Wagner. No jasně. Tak z toho sedím na zadku. A tykon ještě samozřejmě chytne rybu. A tykon já jsem viděl, protože jsem se taky díval na nějaký YouTube, nebo to, že ty děti tam se a tak na něj koukají. Jak na svatý obrázek. A jasně, a nezloběj, nestrkají do sebe. Jo. A teď je to učí, a co si uvázat sám. A to, myslím, že to je jako dobrý. Já si to myslím taky. A je to, a ještě si myslím, že to, že je zajímavý, jasně, někde to je, že táta chytá ryby, tak syn bude chytat ryby taky. Tohle to jsou takový ty sporty, které nejsou moc nějak na očích, což si myslím, že třeba je volejbal, jo? Že rodiče hráli volejbal, brali ho na trénink, tak ten kluk hraje taky volejbal, jo? Je to takhle. A že tady to jako není, protože já mám syna, kterýho jsem vzal na ryby. A on sám řekl, teď půjdem na ryby, já říkám, OK. Tak jsem přijel na Slapy, tam na Měřín, jsem to celý vyndal, on taky, tak to byl malinký, tak jsem to celý vyndal, ty víš, jaká s tím je pruda, ty všechno to vyndat z toho auta, všechno to složit, jako tady to úplně nenávidím, jo. To já úplně nenávidím, mě baví chytat, ale ten začátek je strašný. Jo. Já nerad balím. Balení? Ale balení můžeš jako ošulit. Jo, OK, to je jako, jo. Může jako, ale tady to, že tam přijedeš, teď se páš do toho kufru, říkáš, to je neřešitelná situace. A teďkon ty pruty, teďkon, ještě já jsem začal debil rybaři tyhle v 50, kdy už jako člověk blbě vidí, takže já furt s brejlema všechno, že jo, takže já vůbec, já jsem vyřízený, že jo, když si zapomenu brejle, nemůžu, neprovlíknu nic, okem, vlasec vůbec, nevidím. A to, jak jsme to takhle vybalili, a on se říká, no, říká, zatím mě už to nebaví, já chci domů. Mm. Říkám, tak z tebe rybář nebude, chlapče. Z tebe rybář nebude. No, takže takhle to je. No, tak tady to je jako výborný, že jo. Mm. Že ty děti se k tomu, jasně, že jich u toho zůstane, nevíme tomu 1%, jo, nebo já nevím, jo. A potom samozřejmě to je jako všechno jako se sportem. Pak přijde první holka, tyhle první Francouzák a pruty letí do kouta. Tyhle, já jo. Jsem takhle přesně skončil s házenou. No, jasně. A takhle to je plno. A kolik talentů dojelo na to, tyhle, že mu holka dala Francouzáka, tyhle. Kde dneska mohli být? Ty jsi mohl hrát za Kýl, tyhle, dámhle. Rozumíš, my tady fotbalisti mohli být v Barceloně, ale přišla první holka, vole. První prsa, vole, a konec kariéra pryč. Ty sice říkáš, že jsi začal s rybařinou takhle pozdě, ale máš v rodině někoho? Táta mi chytal ryby. Jo? Ten to měl rád, táta mi chytal ryby, ale já si ho člověče nepamatuju. Já si nepamatuju, byli jsme na rybách, chodili jsme na ryby spolu, jsme chodili, a že by chodil nějak intenzivně, tak to si nepamatuju. Nebo on se asi vždycky sebral někam s chlapama, že jo, nejde na ryby, a o tom já jsem asi nevěděl, ale... Ale můj táta chytá ryby. A do dneška, on už teda špatně chodí, tohleto, a do dneška říká, já bych šel na ryby, že já nemůžu, a než někam dojdu a tohleto. Ale on měl, my jsme byli v Novém Kníně, měl chalupu táta. Já jsem tam měl babičku, tam vedle z Říměždic. No, tak my jsme v Novém Kníně, tak tam měl chalupu, já tam mám příbuzný, ne, od státové strany, a děda byl nějaký tesař a dělal tam tu kopuli na tom kostele a tohleto. A tam teče kocába. Mm-hmm.
A on tam tu chalupu. A na té chalupě bylo mraky flašek. Ale těch starých flašek, který měli propouklý dno. Aha. To dno šlo vlastně dovnitř do té flašky. Jo, jo, jo. A to se vzalo a to se vyklepalo a dalo se to do proudu. A do toho třeba zajel tlouč nebo tak, že nemohl zpátky. Mm. No jenže ty flašky docházely, by se to muselo rozbít, že? Aby se ta ryba dostala ven. No, takže jo, pak nám ty flašky došly. Že? Ale bylo jich tam mraky. A takže se chytalo takhle, takhle chytali jsme do flašky. Do flašky? Do flašky. Mm. Chytal jsi někdy do ruky ryby? Chytal jsem do ruky. Chytal jsem do ruky ryby s bratrancema, to je zase u Trojového Štěpánova, tak jsme chytali to. Jenže já jsem pražský dítě, bo, a šahat pod ty břehy, bo, jo. A když on tam má člověk ruku až po rameni, říká, o, tady je. No já, ale za mnou byla hnědá voda, bo, já jsem se tak bál. Ale chytil jsem do ruky. Jo, jde to. Já jsem sice teďko z jižních Čech, no. Ale vyrost jsem v pražských Bukovicích. No. A na Šáreckém potoku jsme takhle přesně chytali. Pod ty břehy, no. A já zase v jižních Čechách, tak mám zase příbuzný v Nových Hradech. No. Takže bychom kolem sebe chodili. Je to možný. Tvoje známý video z Facebooku po nákupu povolenky, no, který obletělo český rybářský svět. Hele. Všichni se u toho náramně pobavili. To jsou. Jak to vzniklo? Ale to, já jsem si to šel koupit. Zaplatil jsem to. A šel proti mě pán se ženou. Starý důchodce. A já jsem říkal, a on vyšel přede mnou a pan řekl, kolik to zase stálo? A on jí, že jo, klasicky, jak si o tom mluvil, on jí řekl, jako, no to se zbláznil, to je drahý, kolik oni už za to chtějí, no to se snad zbláznili. Mm. A já jsem říkal, no tak, ono, vy to taky to koupili? A říkám, no jasně, tak, vy jste blázní oba, a tak tam zvala paní, stará paní v důchodce, jako to. A ten chlapem, jak bře snížil cenu, jak jenom kejval a tohleto. No a mě to napadlo tady to, že jo. že díky ní, že on nakonec, to už můžeš vraždit ryby v zoologický zahradě. A tak mě to napadlo, jak jsem si sedl do auta a tady to jsem jako natočil. Ani jsem nevěděl, že to bude mít jakýhle úspěch, to bylo jenom jasně jako pro kamarády v podstatě. Výkřik takový jako jenom pro kamarády. A pak mi, a teďkon jsem byl na fotce, a říkali, jo, video, dobrý video, a říkám, ty jo. Všichni to znali. No jasně. Všichni to. Takže jsem, tak to se povedlo úplně jako, ne, jako nechtěně, jako jo, to nebylo jako, že cílení, nebo že to je i drahý, nebo že to je i takový, jako jasně, tak je to taky nějaký koníček, zase jsme taky u toho, taky to stojí peníze, ty rybníky, dobře, ať je sukne, tak to stojí prachy, že jo, všechno se o to starat a o tyhle věci, tak když seš v tom, tak na to přispěješ, samozřejmě, jako, tady se nikdo se neptá, kolik stojí benzínu, že jo, to jako všichni tam nalejou a jako nedržkují. Do dvoulitrovýho motoru. No jasně, ale teďkon, když máš tady to dát, ty máš, tak všichni jako zvou, ale že to bylo vlastně úplně jako nechtěný, spíš jako pro kamarády a inspiroval mě k tomu tady ta paní. Takže to bylo jako zvláštní a byl jsem rád, že to vůbec jako někoho zajímalo. I když to samozřejmě nebylo nějak braní jako výčitka na svaz, nebo tohle, to byla to čistě jenom sranda pro srandu, jenom že to takhle, jako, že mě napadlo, že ty neberou tak půl do zoo a tam vymlátím ty akvárka, že ono, koho by zajímalo, jak to s tím financováním je, tak já právě v rozhovoru s Tomášem Kočicou, což je ten mluvčí Českého rybářského svazu, tak já jsem se ho v tom rozhovoru právě ptal, kam ty peníze všecky jdou, jak se rozdělují. No, tak to si to pustím. Takže to si pust. Neměl jsi tam někoho s těma candátama a háček proti hrot, nebo ne? To nemám. Tak prosím tě, jestli byl tak hodný, jestli by ses na to mohl zeptat a budeš stejně naštvaný jako já, ty, že na to nenajdeš odpověď. Ale on to bude určitě vidět, ten David Havlíček. No jasně, no určitě. To je závodník, že obejval extraligový, pak točil s Rudou. No, to já jsem všechno. To já jsem viděl, to mám všechno, to mám zmáklý tady, no, ty, jak byly tři. A on teďko točil ty streamy, celý covid. Točil každý týden streamovaný video, jak na candáty, jak vybrat nástrahu, jak úplně všechno. No, to se musí povedat. To se bude na nástrahy. To já mu spíš zavolám, ty. No. Ale to bude rád, že mu tam posílám lidi. Já jsem si chtěl Finu zarybařit a furt mi volají nějaký jelita, tyvo, jak má jako dá voblera. Tak jako. Přesně, nejsi první, právě bohu jsem tam poslal. Tak prosím vás, všichni na Havlíčka, hurá! Tak, ale tady od toho Českého rybářského svazu mám ještě jednu otázku. Je něco, co by si ty, Richarde, sám jakoby za sebe třeba dokázal říct, třeba to mi na těch pravidlech, na tom rybářském řádu nevyhovuje, co bych změnil? Jo, jo. Ale máš zázračnou moc a zítra to bude platit. Hele, já jsem ještě měl karavan na Orlíku, jo. A je to asi 2 nebo 3 roky, nevím, možná díl, ale to je jedno, to není důležitý. A oni upustili vodu. Mm.
Ale opravdu, že když si chtěl jít, já ten karavan jsem měl přímo u vody. A oni vypustili vodu tak, že když si chtěl jít, tak si musel říct svačinu, nebo taxíka, protože to bylo fakt jako daleko. No a tam samozřejmě, tam to lidi mají leta, ty karavany. Já jsou tam starý chlapy, 80 let, tohle. No a tak jdeš tý vodě, tak tam máš ty pruty, máš to nahozený. No a on říkal, prosím tě, koukni mi na to vedro, já se jdu napít a to. A oni se tam dohrabal, no tak samozřejmě přijeli a podemnej, že nebo ta stáž. A teďkon začali zvát, či to jsou pruty a to. A říkám, to je tady pána, ale tady mají 80. On šel na chvilku do stínu, já mu tady u toho sedím, ale mám to tady na 10 metrů a on za chvilku přijde, nebo si dáš lofika, je to starý pán, rybaří tady celý život, to vaši rodiče se ještě neznali, on už rybařil, musíte být u prutu, říkám, teď vám to říkám znovu, je to 80. No tak pak to samozřejmě vznikla hádka a zprostý slova, protože když mu to říkáš po třetí, tak jako, a on, ale musí být u prutu, pojďte sem, tak já tam musel jít, tady toho starého pána, tak tady to mě tak vytočili. Já jsem neperu, že jo, ale já jsem byl tam, že bych vzal šutr, ty vole, a normálně tu loď rostu. Takže tady to jako jediný. Vím, že ty pravidla jsou nějaký, že se musí respektovat, že to bude bordel, je to všude. Ale když mu to vysvětluju, tak nějaký, já vím, že to je těžký, že ty pravidla jsou napsaný, rozumím tomu, ale jenom nějaký lidský hledisko, taká nebo empatie. Nějaká empatie k tomu pánovi, který tam sedí na sluníčku a kdyby, já říkám, tak připuste vodu. A on tam bude si sedět pod svým karavanem a pod slunečníčkem a bude to mít na tom, připuste mu vodu jenom, to je celý. A nemusíme se tady takhle hádat. Takže to je jediný, jo, jinak samozřejmě. Ty pravidla jsou takový a dělali asi lidi, myslím, jak jsou hájení dravci. Rozumím, tak to chápu, tohle to všechno chápu. Míru nějakou to musí, dělali to nějaký lidi, kteří tomu rozumějí, ale tyhle ty pravidla musíš být oproti a nesmíš je opustit. To si mám vzít kýbl, když se mi bude chtít jako vyčudat, abych nemusel čudat u prutu a šel do křoví. A víš, jako tak tady tyhle, ne co se týká vody, nebo to, a co se týká těch pravidel jako okolo, jo. Tak to mě jako vytočilo, to byl jediný, a ono to ani jako není ke zmínění, já to chápu, máš u toho být, ale to je jediná věc, že jenom nějaká ta lidskost a ta empatie, to je jako, jako celý. Richarde, já moc děkuju, že jsem se mohl nakvartírovat na tvůj houseboat. V pohodě, bylo mi ctí a moc děkuju za rozhovor. Já děkuju moc, že jsi na mě vzpomněl a Petru zdar a prosím vás, nechoďte na ryby, protože já budu vyrážet asi v dubnu, abych něco chyt. Díky. Díky, že jste poslouchali můj podcast a těšte se na další zajímavé hosty. Petru zdar a ať to bere! Pořadem provázel Jakub Hladký, hudba Jakub Martinec. Sponzorem podcastu byl Brillo Team, výrobce webů a poskytovatel služeb výkonnostního marketingu pro e-shopy. Podcast Ribo.cz můžete sledovat i poslouchat na iTunes, Spotify, YouTube, Google Podcasts, SoundCloud a dalších platformách pro poslech hudby a mluveného slova. A nezapomeňte dát odběr a plný počet hvězdiček.